Přátelé, beru jestřába a nějaké základní věci, nářadí, sekery, nějaký pořiz, potřebu, vrtáky a jdu na trampskou chatu zvanou Svenov. Je potřeba tam udělat nějakou práci. Po další době vylezlo slunce, udělal se pěkný den, hlavně nefouká vítr, takže se tam přiblížíme trošku automobilem, pak si to vyšlápnu a musím tam něco podělat. No. Viděl jsem taky, že ptačí budky ztratili dekle a za chvíli bude jaro, že jo, takže jde se pracovat. Thank you.
Tak jsem, přátelé, poobědval grilovaného bažanta, tady na ohni jsem si udělal. Ty bažanty chovám a občas taky pustím něco, jestli třeba bověci uloví a já si to pak upeču. No, chtěl bych říct, že tady od tremskou chatu Svenov, která byla postavena v roce 1973, se starám vlastně už 6. rokem. A je to taky poprvé, co jsem, nebo vlastně podruhé, kdy tady někdo něco rozbil, zničil, ukradl. No. Můj kamarád Pavel Lolku semka každý rok dá prostě vyřezanou sovu. Začali jsme s Jakubem. V loňském roce jsme přidělali sovu vlastně pod názvem David. A ta je Davidovi zesnulému kamarádovi z Nové Hradečné. No a loni nám vlastně zemřel kamarád Pavel z Uničova. Tak Pavel řezbář udělal teďka další sovu. Jsme u tady na ten přístřešek jsme to přidělali. Já jsem dneska přišel a ono to bylo ulomený, ukradený. Našel jsem tady rozházené zase flašky od piva a trošku nepořádku, no, takže co vzkázat takovému to zloději, že jo? Nikomu nepřeju nic zlého, ale ono si to na něho taky počká, že jo? Tož tak, no. A podělal jsem si nějakou práci. Já jsem rád chodím v týdnu. Není tady tolik turistů. A když sem přijdu sám, tak hlavně udělám taky více práce. Protože jinak sednem k ohni a sedí se, vykládá se, moc se nedělá. No a se tady svolává brigáda, chceme tady ty dřevěné schody chceme zhodit. A chtěli bychom udělat kameny, tak jak to bylo. Prostě vrátíme to do toho původního stavu s těma kamennýma schodama. Ale bude potřeba opravdu natahat hodně kamení. A to dá nějakou práci. Mám nějakou představu, jak by ty schody vypadaly. A tak to no. Tak kdyby z vás někdo třeba rád na jaře na brigošku posedět u ohně, podívat se takhle na chatu, pomoct tahat tady z okolí nějaký šutry, tak pod tím videem vlastně bude moje mailová adresa, tak mi můžete napsat, pak si vyměníme telefon a já si myslím, že na jaře byste někteří mohli přijet. Se podívat, ale i taky pomoct, no. Tak děkuji, pokud byste někteří opravdu měli zájem. Já až půjdu ještě do chaty, musím uklidit v chatě. Občas mě tam nalezou plší. Je to tam posraný od plchu, musím to vyčistit. Taky zatopím v kamnech, ať se trošku protáhne komín. A jestli třeba Bobby to leze. No jo, bažan čerstvej. Ona i čerstvej pečený bažan je výborný. Ono, někteří z vás si myslíte, že bažan je suchý, ale není to pravda. Asi to neumíte udělat v tom případě. Ono nejlepší je to i jakoby bažanta zabít, stáhnout a dát ho, jako opláchnout ho. Tak já jsem tady neměl moc vody, tak jsem to tady čistil sněhem. No a hodit to z prudka na grill, stačí vám sůl, trošku pepře a je to vynikající. K tomu nejím ani chleba, asi vychutnám to maso. Po další době jsem zase roztopil tady v chatě. Ale jo, tahle je to dobře. Dal jsem si dýmečku a trošku jsem to tady vymetl, vyčistil, svítí se tady svíčkama, petrolejkama. Nemám knoty, nemůžu zapálit petrolejky, není knot, musím koupit dovízt. No a tak trošku mě to tady zase okousali, tady prší. Ale dobrý. Tuhle atmosféru tady v chatě moc mých kamarádů nezná. Ono většinou se sedává venku ohně a aby se tady zatopilo a posedalo se tady takhle nad vámi skála. No, moc kamarádů tady nezná, je to škoda.
Práce na Svenově skončila, takže se tady s Jestřábem vracíme dolů na srub a práce bude pokračovat dneska zase ještě na srub. No je pořád práce. A je krásně a myslím si, že se blíží jaro. Ještě v tom finále teďka odpoledne tam přišel Libor Langrů nahoru se psem. Říkal, že musí zhubnout, tak si udělal takový výlet. Přátelé, mějte se hezky, zdravím vás všechny a někdy zase ahoj.